Zduř vážení a milí, zduřenci a zduřenkyně, kdo mě nezná, já jsem Masar.cz. Jsem zvědavý, jestli tenhle ten počítačový port nebude horší než konzolový port. Chcete-li, nezapomeňte sdílet, nezapomeňte lajkovat a podpořit. Včera vyšla plná verze, kterou mám zakoupenou, takže čím více palců, zduřenejch, nebudu zdržovat. Takže já budu hrát na experta, ať je sranda. Udělám z toho prostřih do 5 minut. To je nějaká genetika toto. There you are. How you doing today, Jody? Připomíná mi to jeden film. I hate to bother you when you're playing and all, but Jinak, kdo mě nezná, já jsem Majzer. Anglicky řečeno. A ta holčička určitě mluvit nebude. Kde je ta lampa? Kurňa, kde je ta lampa? Tady. OK. Hey, my dolly. Ty je 386 ještě tady s novým monitorem, no to super. Počkej. Teďka není čas hrát? Mám jí na vyšetření? S čím? S medvídkem, počkat, medvídka tady asi nemám, že jo? Stejný pohybový ovládání, hraju to na klávesnici, je to počítačová verze? Včera vyšla, já jsem se zmátl, tak vy o tom nevíte, protože to bude prostřižený. Měl bych si tady asi vypnout, běhat se tu nedá. Televizní program. Já mám podržet jedna. Počkat. Jasně. To nebude Aladin. Doktor je doktor. Jdeme jinam? Pane doktore, já jsem byl v tyhle kremaci, už dlouho vy mě pozorujete. A nevím, jak z jakýho důvodu, asi 50% slevy by tady mohly být. Come on, Jody. Come on, I don't have any more change. Seriously? Hi, Cole. Hey, Al. It's nearly ready. It was due 2 weeks ago. I said it's nearly ready. Řekl bych tak 9-8. Hello, precious. Don't you look pretty today? You're impossible. Já tu čáru přejdu, chápeš? Za každou cenu a nekoukej mi na kecky. Tak, teďka se můžu rozhodnout, kam půjdu. A chci tam. Nechci, já jdu rovně. Prdím na doktory, léky neberu. Tak to budu doma. Nějaký agent? Hej, to je jako v tom Heavy Rainu. Pokud jste neviděli Heavy Rain, podívejte se. Sit down, please. Okay, we're gonna put this on now. Remember? It's just like a crown. Bude to bolet! Oh yeah. princess. Vypadá, že princezna. Kdybys nekecal, vypadám jak retard. Everything's gonna be fine. I'm right next door if you need me, okay? Kdybys náhodou nevěděla, tak je to na silnici před školou, aby to zpomalilo auto, jasný. Kolečko, křížek. Hey Jody, can you hear me? No. Máš to rozbitý, kámo. Okay, let's start. Kathleen is next door, and she has the same cards as you. And we're gonna get her to choose one and see if you can tell us which one she chose. Je mi to jedno. Je mi to jedno. Good. All right, let's go for it. Jak dobře, teď je to špatně. First card. Tak, první karta. Ježiš, to je ovládání pro blbce. Já nevím. Ne, já jsem měl fakt pravdu. Můžu procházet dveřma. Wow! Držet a táhni. Vrci domů, kámo. Počkat, měl bych se jít podívat spíš možná sem, že jo? Oh!
Víte, co to je? To je maso, ty káso. Kása masa. Žádnou kartu. Co je, roplatím v kouli, ne? Anything else in the room you can move? Tak jo, vážení, já se s váma loučím pro tento pětiminutový zhruba záznam. Doufám, že tam bude docela slušný komentář nebo aspoň združenějch palců. Takže združenkyně a združenci. Kdo mě nezná, já jsem Majzder.cz nebo anglicky Majzder, ale česky, anglicky mě tak oslovují. Já jsem z toho zmatený, jo, jsem natěšený.